Taky vám přeji dobré odpoledne a já bych taky vlastně se připojil k tomu, co tady řekl předseda Bohuslav Sobotka. A při projednávání podpořím jeho názor, že je třeba žádat po všech ve sněmovně, aby se vyjádřili k této vládě a budeme požadovat vyslovení nedůvěry, protože jsem přesvědčen, že ta situace je vážná také proto, že tato země vstoupila do Evropské unie. Já jsem předpokládal, že po těch 40 letech, které si pamatuju ze socialismu, kdy jsme byli politickým, hospodářským skanzenem, tak začneme využívat Evropy jako prostředí, ve kterém se budeme chtít důstojně pohybovat. Ale my se ocitáme dnes díky výkonu této vlády znovu v situaci, že se znovu stáváme politickým skanzenem v Evropě a je to v situaci, kdy to nejméně potřebujeme. Dnes je situace taková, že každá země, pokud je součástí Evropské unie, tak měla být schopna formulovat svůj názor na situaci krize, ve které se Evropě také nachází, a navrhnout řešení, účastnit se té debaty, která se o tom vede. Je to naše povinnost jako členů Evropské unie. A ukazuje se, že česká vláda toho prostě schopna není. My nejsme schopni říct názor, jako kdybychom neměli nějaký zájem, který musíme formulovat. Jako jestliže někdo není schopen vyslovit ten názor, no tak zřejmě ani žádný zájem nemá. Navíc tato vláda není schopna ani dodržovat ústavu při výkonu zahraniční politiky. My jsme svědky toho, že prezident republiky veřejně mluví o Evropské unii jako o břemenu a překážce. Jako tady není dokonce ani základní shoda ve vládě na tom, jaký je náš vztah k současné Evropě. Ta vláda se o tom před očima všech pře. My víme, že ve vládní koalici jsou různé názory vlastně dva roky a není jako kdyby šance, že ty názory dojdou k nějakému jednotnému stanovisku a jednotné pozici České republiky. Takže v situaci, kdy potřebujeme se účastnit řešení krize v Evropě, kdy potřebujeme formulovat nějaký názor a prosazovat ho, názor, který odpovídá zájmům České republiky, tak máme vládu, kdy toho ta vláda vůbec schopná není. Ta vláda se chová nesrozumitelně, je ve svých postojích nečitelná, a de facto se odsouvá do role pozorovatele, o jehož názoru už v podstatě ani zájem dneska v Evropské unii není. Jako to jsou podle mě věci, které nemůžeme jenom jim přihlížet a je třeba je pojmenovat. A podle mě vláda, pokud toho nebyla dva roky schopná, tak v této situaci nemá v této chvíli kompetenci ani mandát na to, aby zemi z krize vyvedla. Protože účast v Evropě a participace s ní je vlastně podmínkou nalezení cesty z krize. Pokud vláda není toho schopná, tak by měla odejít.